Děláte taky dubbing? A je, to vůbec ne. Já jsem jednou měla dělat hladový mimino a úplně jsem na tom vybouhla. Hladový mimino? Jo. Tak to je fakt dobrý. Sílu českým lvům dává magnézia. Minule jsem vezla zákazníka a víte, co mi řekl? Že prý vypadám jako nějaká herečka. Tak doufám, že myslel Moniku Bellucci.